Zahráli jsme si hru na schovávanou ve škole. No a nebyla to jen taková schovávaná, protože s námi hrál dokonce i pan učitel. Já si myslím, že to nemusím zdržovat a pojďme rovnou na to. Tak jo, jste připravení? No! Právě nám vypršel čas, kdy jsme vlastně pikali a jdeme na to. Pojďme začít proskoumávat školu. Teď jsem slyšel, že někdo šel tady. Zatím prohledáme tohle 101. patro a pak půjdeme dál. Čaute lidi, hrajeme schovávanou hru a budeme se schovávat v takových barevných skříních na prvním stupni. Takže uvidíme, jak to dopadne. Takže to takhle jdeme natočit a takže tam upřímně docela vlázilo. A jako prvního jsem našel Vojtu. Ten prostě vyšel z třídy, asi neměl kam se schovat a teď to tady sami o sobě můžete vidět. Ahoj Vojto. Chytil jsem tě, takže jsi první, kterýho jsem já chytil. Teď to bude těžký, ale protože jdu semhle za... Ale ty kráso, tam nevím, jestli se vyjdu, no uvidíme. Abych jsem se tady nenudil, tak jsem si knihu židovských vtipů. Tak jsem nějaký přečíst, než to začne. Číšník počítá. Menu tolik a tolik, ovoce, zákusek, pivo, černá káva, pod to diplom 10 korun, kočka 15 korun. Sečtl a podal hostu účtenku. Šnorer účet přepočítal a pak řekl, souhlasí. Rozhlédl se po místnosti a zeptal se, jo, a kde je ta kočka? Kočka si utekla, povídá číšník. No nic nedělá. Tak tu kočku můžeme škrtnout. Dovolte, jak si to představujete. Děl na to šnorer upjatě. Co je mně platný diplom bez kočky? Nasadil si klobouk a pyšně odešel. Co to je s tímhle si nemůžu zabavit, s tímhle si nemůžu zabavit. To vůbec není normální. Takže první dva lidi máme najetý, byli vlastně v naší kmenový třídě, kdy my máme třídu. Ale tady se za Honza Čapek je tady, takže jsi třetí, kterýho jsem našel, nevadí, třeba to vyjde příště. Pojďme se podívat do této třídy a tady už možná někoho vidíme. To ne, kámo, je tady Sigma. Čau. Udělal jsi ten Sigma face? To je jasný přece. OK, takže jsi čtvrtý, který už jsme našli. Někde se schoval tady Tonda a je tady i Kuba Sutr, takže ten máme taky. Chycený ho, jaký jsou tvoje pocity? No, já jsem vůbec nevěděl, kam se schoval, ty vole, já to se já nevím. OK. Takže ty jsi pátý, který už jsme našli, třeba to bude příště, nevadí. Zbývá pár tříd, který by měly být volný, takže uvidíme, jestli se tady někdo bude skrývat. Pojďme na to. Tady vidím někoho dalšího. Kámo, Kuba Valohac je tady. Paráda. Jsi šestý, kterýho jsme našli. Kubo, Kubánac, jak se cítíš? Jaký jsou tvé pocity po tom, co jsme tě našli? Asi dobrý volkáme, nebo jí nohy, já jsem tady byl skrytý, vole. Takže teď už máme tak nějak prozkoumaný tady to prostřední patro. A jdeme se prvnout na to horní, kde je vlastně první, celý první stupeň. A jdeme se podívat, jestli se tady někdo skrývá. První třídu na prvním stupni se prozkoumá, ale tam někdo nebyl. Jdeme se podívat na další.
že máme prozkoumanou i tuhle třídu, tady nikdo nebyl. Jdeme se podívat do dalších tříd. Tady je první B. Vypadá to, že tu nikdo není. A pozor. Je, já tam vidím mikinu, kterou má vždycky Lukáš Linár. To Luky, ale kámo, dobrá schovka, jako tady bych se možná taky schoval. Takže máme už asi sedmýho najitýho. No a v téhle třídě jsme ještě zůstali, protože popravdě tam bylo fakt hodně úkrytů, kam se schovat, a v zápětí jsme našli dalšího člena schovky. Pan Dufek je tady. Takže další, který jsme našli. Já už vidím, jak jsi doufal. Ty jsi doufal, že tě nenajde, že jo? Jak jsme tady byli s Lukášem. Já jsem věděl, že tady možná. Takže Tome, počkej, ještě řekneme tady do kamery, jaký jsou tvoje prvotní pocity po tom, co jsme tě našli. Jsem spocený, ty moje kostelní myš, a mé pocity jsou docela. Mám spocený všechno možná. OK, takže pokud se nepadu osmej, kterýho jsme našli, pokračujeme dál. Teď jsem se podíval dál a za další, úplně v té stejné třídě, za další touhletou je Šimon. Takže Šimone, seš další, kterýho jsem našel. Takže v téhle třídě jsme našli dokonce tři lidi, doufám, že se tam ještě nikdo neskrýval, ale myslím, že jsme ji prohledali tak nějak celou. Ale máme tady ještě další tří, které se pojďme podívat. Jestli tam nikdo nenachází. Tady typu, že zase asi nikdo nebude v této skřínce. Tady je to lavír. Tady je to takový termín, takže tady bychom se možná mohli potom vydat. Vydali jsme se a tady nikdo není. Tady se asi nikdo nevešel. A myslím si, že tato třída je teda zatím neobydlená. Já jsem se ale nevzdával a pokračoval jsem dále ve hledání. Tady už jsme prozkoumávali a prohledávali další třídu, v té se ale nikdo nakonec nenacházel. Takže horní patro máme tak nějak prohledaný, když tak se tam ještě vrátíme, pokud někdo bude zbejvat, a prohledáme ho ještě důkladnějiš. Teď jsme tady v tom středním patře, tady bychom to měli mít taky prolustrovaný, ale teď jdeme do toho dolního patra, úplně co je nejvíc dole, a třeba tam někdo bude, tak jdeme na to. Takže jsme v prvním patře, tamhle je jídelna, když se podíváte, ale tam je zákaz schovávání. Takže pojďme tady do té třídy, pojďme do první třídy na tomhle stupni a pojďme se podívat teda. A jak, tam někdo bude, tam 100% někdo bude, protože takhle, jak je tam to moře, tak to je vždycky tamhle. Podívám se ještě tady, jestli nikdo není. A než se podíváte na tamhle, už to asi nejde. A třeba je to jenom chyták, jako. Už je se třeba stát, že to bude chyták, takže pojďme. Ale tady to asi někdo, tady někdo fakt bude, je to tak. Eliška nalezená. Jsi asi desátá, kterou jsme našli. Jo, dobrý. Nevidíme nějaký nohy. Když se pojďme podívat. A je to pan učitel, uděláme ještě rozhovor. Jako 11. pokud se nepletu, jak jsme našli tady pana učitele, takže chci se vás zeptat, jaký jsou vaše pocity. Ale jsem docela spocený z toho Mostomora, a říkám, že byl trošku delší, tak byste mě možná tě neviděli. Já už se tam viděli ty nohy, já to prozradila. Hlavně, no, je to nový nohy, jo. Hlavně tadyhle ta cedule byla, tak to jsem prostě hned viděl. Já jsem doufal, že když objevíte Mostou panu za Mostou cedulí, takže mě už to budete řešit, ale jste dobrý. Pokračujeme dál, chtěl se podívat do další třídy, jestli se tady někdo skrývá. A pojďme na to. Když se podívám tady, to je taková klasika, kde jsme našli, a myslím, že je dva lidi. Ok, takže tady nikdo není. Jdeme dál. A tady to je odsudný, já si myslím, že tady se někdo skrývá, protože tam ty mapy jsou vždycky takhle. A jasný, je tady někdo. Tady je Ujo, dobrý den. A je tady Petr Gabriel. Ono, oni mě našli. Já jsem to čekal, jo, kámo, chytl jsem křeč. Pojďme dál. Ještě nemáme ale prohledanou samozřejmě celou třídu. No a jako
Podívejte se na to, jo. Tak jako, jestli si někdo myslí, že ho tady nedají na gebáze. A máme kotrse! Sakra, no, tak to se mi nepovedlo. A pomocte mi ven, protože mám křič jako prase. No, kotrs je hezky, tě tady necháme. Ne, ne, prosím, je fakt... Ahoj, ahoj, kotrs, jdeme, jdeme. Jdeme dál, v tomhle poslední patře, a tady máme dalšího schovaného. Čau, Honzo, dobrá schovka. Říkám, že jsi jako vymyslel super schovku. No, no, nebyl jsem poslední. Jsi neviditelný. A vlastně ty nejseš poslední jenom kvůli tomu, že jsi vlastně úplně nejdál v tom spodním patře, že jo? Jakože vlastně, kdyby jsi byl někde tam, tak tě najdeme jako prvního. A Honzo, děkuju, jsi asi 14. pokud se napletu. Ale mě to nevadí, nejsem poslední. Chtěl bych se zeptat, jaký jsou tvoje pocity? No skvělý, už mi tam odláže konečně. Jsem tady čekal na vás, nebo že přijdete. Dobrý, hele, tak jo, děkuju. Pokračujeme dál. Vrátili jsme se do prostředního patra, a ještě jsme tady našli jednu třídu, kterou jsme ještě vůbec nepohledali. A tady máme Štěpana patrnýho. Čau Štěpo. No. Jsi asi 15, který jsme našli. Jo. Jaký jsou tvoje pocity? Bolí mě. No. Bolí mě, okay. Bolí mě to. Já si myslím, že se to všichni domyslíme, co tě bolí. Jsem tady mačkanej. Ale hezky, hezky. Už nám zbývá poslední pár lidí, takže jdeme tady hledat přízemí, ještě fakt hledáme všechny ty třídy. Jestli tady někdo náhodou není, kterýho jsme třeba přehlídli. Tady se vlastně dole schovával Petr za těma dle. Ale tam tady někdo nejde, tam se nikdo nemůže. Tam se nikdo nemůže to dostat. To fakt nevím. Ještě jsme tady zjišťovali, kdo se ještě schovává, koho jsme ještě nenašli. A přišli jsme na to, že měl by to být ještě 3 lidi, 3 holky konkrétně, což je zajímavý. A je to Lucka, Markéta, který podle toho, co jsem tak jako viděl, že se možná budou schovávat společně. A pak ještě Bára. Takže se fakt zvědavý, kde budou. Ještě jdeme prohledat tohle sto patro, pak se když tak přesuneme nahoru a dolů. Tam nevím, jestli ještě někdo třeba může být. Tam jsme to prohledali taky skoro všechno, takže jdeme dál. Tady už jsem schovaná ve skříni. Takže vrátili jsme se na první stupeň, úplně do toho nejvyššího patra. A jdeme to prohledat. Podívám se ještě do téhle třídy, tady jsme podle mě nikoho vůbec nenašli, ale byli jsme tady. A se fakt zvědavé, jako kde se ostatní vůbec schovali. Protože tyjo, jako fakt už mě žádný jiný místo nenapadá, kde by se třeba mohli schovat, nebo kde by prostě mohli být. Jsme v další třídě. Ale mi to možná přijde trošku podezřelý. Tak uvidíme, jestli tam někdo bude. Ne. Tady nikdo není. Jdeme dál. A tady to asi zase blbost, aby ten někdo byl. Jdeme hledat dál. Třeba tady někdo bude v tom domečku, ale tady už byl Lukáš, takže asi nemyslím, že by tady byl ještě někdo další. Přesunuli jsme se tedy do další třídy, ale tam jsme taky nikoho nenašli, takže už zbývalo opravdu pár míst, kde bychom někoho mohli najít. Ještě jsme zůstali v tom horním patře, šli jsme se podívat do třídy, kde už jsme předtím byli, ale třeba jsme někoho přehlídli a stalo se. Kámo, děláš si srandu. Hej, my jsme tady byli asi 2x, já 3x. Já jsem tě vůbec neviděl, ty jsi se tak dokázala schovat. Kámo, ty jsi vůbec slepej. Pojďme se ještě podívat, ono to možná vypadá, že je to jako normální zeď, ale jsou tady i takový prostory, který se nejde otevřít. Ale nevím, jestli je to půjde, no, jsem na této věci zvedla my. To jak kdyby se smála Markéta, to bylo úplně jak kdyby se smála. Jo. No, to je jasný. Prostě nejde, a pozor, ale a je to tady. Máme Lucku. Lucko, našli jsme tě. Dobrá práce. Hezky. Takže, Lucko, ještě se chci jenom zeptat. Podívej se tady do kamery. Hele, jaký jsou tvoje pocity? Potom se jsme tě našli. Podle mě jsi druhá. Jestli ještě, musíme ještě najít Markétu, která asi vyhrála. Jaký jsou tvoje pocity? Řekni to tady do kamery. Jsem ráda, že jsem vydržela tak dlouho a jsem ráda, že konečně moje nohy jsou
ale jsem vlastně tam takhle furt. Gratulace asi k druhému místu, ještě musíme najít Markétu, která to asi teda v tom případě vyhrála. Ona ukázala tam. Ještě se podívám, jestli někdo není tady náhodou. U těch map. Počkej, Marku. Marku, ty jsi jednou. Ty jsi to odpustil. Markéto, gratulace, jsi výherkyně. Že máme tady výherkyně Markéto. Že Markéto, všichni velký potlesk pro Markétu, která vyhrála. Našli jsme úplně všechny, máme po celý schovce. A teď si pojďme vyhlásit teda první tři, takže na třetím místě se umístila Bára. Na druhém místě se umístila Lucka. A s velkým potleskem, s velkým aplauzem na prvním místě Markéta. Tak pojďte si dát fotku, tak na stupni vítězů. Dámy a pánové, jsme na konci tohohle videa. Tady ještě můžete vidět tedy holky, které vyhrály první, druhý a třetí místo. A u dalšího videa se vidíme zase, ahoj. Ještě jsem ale na něco zapomněl, protože bych chtěl strašně poděkovat panu učiteli a vedení naší celé školy, kteří nám umožnili tuto schovku udělat a natočit.